Ahoj, zdravím všechny příznivce počítačových her, tady Tom a tímto vás všechny moc vítám u třetího dílu ze hry Rambo The Video Game. Já jsem se nakonec rozhodl, že to nebudu dělat po misích, ale podle toho, jak ty mise budou dlouhý, jelikož přece jenom ten jailbreak byl docela dost easy. A máme tady ty skilly, dal jsem si, v této hře mi více bude vyhovovat to, že budu tvrdší a více toho snesu než nějaký damage boosty a dal jsem si prodloužit vrát. Dále mám to cool hand you, že nebudu mít quick time eventy fail. OK. Tak jo, dáme zase opět story mode, jinak tady to mi připomíná kapku Dead Island. Continue. Standard, simple quality, nevím, dáme tady to. Co máme za bambitku? Pořád nemám žádnou lepší. A jenom jeden granát, ale tentokrát budeme mít tady tu úplně super heavy zbraň. OK, start game. Police made a terrible mistake, thinking he died in that cave-in. John Rambo had scrambled out of much darker places, and now he was a machine of war. We made him that way. That sheriff, those cops, they switched the machine on. They didn't know how to turn it off. A to je kec, jindy by to bouchlo. What the fuck? OK, takže máme tady ty super těžké kulomety. Jenže tady je nějaká zvedlá ta reload difficult. Zajímavý, že to nemůžu momentálně zničit to auto tímhle tím kulometem, ale tamhle je, počkej, jak tamhle je to, jak se to jmenuje, nádrž, kde to? Jo, to jde mnohem rychleji. Počkej, já to chci zničit, chce by to bouchlo. Super, ale nebudeme to ničit, jelikož by to bylo asi na dlouho. Promiň, kámo, blbě si koukal. Jako ta grafika by nebyla nejhorší pro tuhle hru, ale proč je to tak divně vychytaný? Nebo spíš nevychytaný, a proč zase reloaduju? Když mám hodně nábojů. Ano, to jsem mohl udělat dřív. A tebe jsem přehlíč, šiváku. Počkej, ty ještě sejmu. Do pytle. Nechápu, proč se třeba teď nemůžu schovat doleva. A nejlepší je, že tady přesto, jak to mají blbě vychytaný, tak stejně na mě jdou kulky. Počkej, reloadneme. Ještě jsem si dal, že jsem odolnější. Zabijeme Gustava v knírku. Občas ty schovávačky mi připadají úplně zbytečný. Ano, a mají neprůstřelná skla. Ježu, může být už ticho ta siréna o tom, jak to říká, že to je policejní akce. Checkpoint! Ano, můžeš to. Ano, tak. Už by se mi hodilo přebít, ale sakra. Počkej, takže. Jelikož teď mám chvíli si přebít, tak si přebiju. Mám pořád ještě jeden grenade, kde on reloaduje. Všechny honem zabít. Zemř, když jsem tím střílel a ono to nic.
Mám pocit, že mi dokonce dal hit, tyjo, když on přebíjel, tyjo. No a zase, tyjo, to je docela zajímavý. On měl evidentně skloněnou zbraň a dal mi to. Počkej, aby jsem si teď už mohl dát konečně vrát. Do pytle, dělej. Hergo, to je nepřesná puška. Já mám dokonce pocit, že vrát nebere, když jsem ve vrátu, že to nebere náboje. Ale nejsem si, asi, možná jsem si jenom toho blbě všimnul. No dobře, ale jak mám, co mám tady s tím dělat, to nevím. Oni mi dají stejnak hit, když chtějí. Neříkej mi, že to přežil ten No to si děláš vejcovod. Aha. Možná bych neměl mířit do těch vestiček. Asi přijdu o checkpoint. A nebo jsem to dokončil. Co pak Johnny Rambo, co pak vymýšlíš? Už mám svoji čelenku. To je ten co? Že jo, to byl asi nějaký první miniboss nebo někdo. Cítím ho. Posral se z toho. Zvení ruce nad hlavu, ne? A je fakt takový malý městečko, tolik policajtíků. Demolish police station. OK, a jak? Ano, to bylo inteligentní použít vrát a zbavit se ho. Nejzajímavější je to, že když vypnete No ano, ano, to jsem měl udělat lépe. To byl můj fail. A teď na to doplatím. Neuděláte prostě nic, no. To je docela nevýhoda. Zůstane mi HPčka nějak? Jo. Aspoň, že vám to vždycky doplní HPčka. Prostě tam vysázejte celý zásobník. Ježiš, ale to opakování té hlášky, že to je policejní akce, to už mi docela štve. Ne, dělej. Hustej guláš jsem mu udělal v lavičce. A nic netrefím. Tyhle... No, se to taky logicky to musí jít podle filmu, že jo, no ale... Nevím prostě, no. Klasická pevná... Jo! To jsem chtěl. Hodit tam granát. Do pytle jsem přišel o granát. Do pytle, vy! Ne, já tohle to nechci dělat dvakrát, třikrát znovu. Já si budu snižovat obtížnost. Bum. No tak teda na to, že to byl granát, tak pěkný oušus. A on to je stejně eventovaný. Počkej, teď nesmím přebít, jelikož tamhle vyleze týpek. Jak tam prostě jde na férovku, jak na nákup. Ale na to, že jsem si dal to, že jsem tvrdší a všechno. Tak pěkný oušus, nebudu demolišovat. Vlastně musím. Já jsem si chtěl v klidu mít přebyto. Ono, zjistil jsem jednu věc, nemá cenu být schovaný hned ze začátku, ale ze začátku jich co nejvíc sejměte. Protože oni se tam jinak nastakujou za tím vaším schováním. A je to v háji. Teď neudělám ještě tady to a bude to totálně v háji. Ještě, že tady to dobí ty HPčka nějak. Ale jako tyjo, teď mi neříkej, že tady to neudělám. Já už nemám, tyjo, teď ještě se tady ten ušut přebije.
To je taková... vychujovina toto. Dělej, musím demolovat tu police station, nemám čas na vás. Teď by přišla armáda, skvělý. Já bych mohl použít asi vrátit, nevím jestli... jestli jo, nebo ne. Jsou tam jenom dva. Já si ten vrát nechám na tu police station. To bude asi efektivnější, skvělý. Bohužel nic lepšího jsem udělat nemohl, já si obávám, že bych to nedal. No points, ještě že to, fakt, ještě že jsem si dal to, že nemusím kazit, že neskazím ty eventy, ne. A jdu se pomstit tomu šmejdovi. Teď co je, to byl right moment, teď přebíjel. Vidíš? To je jenom ta hra kecá. Přestaň střílet, šmejde. To si děláš srandu ze mě, když střílím. To nemyslíš vážně. To nemyslíš vážně, kolik toho ten šmejd... Když jsem to da... Ježišmarja, ne. Tak, to byl right moment. Nejlepší je, že ví pokaždý, kde jsem, ne. Aniž by mě viděl. Třeba to mám. Au. Ale tentokrát už... Aspoň, že tak. Sice jsem do něj vystřelil víc kulek, ale počítá se jenom ta jedna. Listen to me, Rambo. You have no chance. The building's perimeter's covered. No exits. There are nearly 200 men out there and a lot of M16s. This mission is over, Rambo. Do you understand me? This mission is over! Konec mise, kámo. Zpamatuj se. No jo, byl poznamenaný válkou. OK, no nic, no. Jdeme na další misi. Jelikož on to docela odsejpá, oni nejsou tak dlouhý. Ani nějak příjemný. Co si budem nalhávat? Skilly žádný nemám, že ne? Co by jsem si mohl? Nemám nic available, žádný perky, šperky. Tak jdeme dál. A tentokrát budeme mít malý kulomet, ale zatím pořád nemohu mít... Tady to nevím, ten luk... Já chci... Jo, to budu mít potom asi. Aha, OK. Takže tady bude ta scéna s tím lukem a tak dále. Sorry they sent you to such a hellhole. I've seen worse. Yeah, you have, haven't you? John, I told you that I'd help you when I could. A covert operation's being geared up in the Far East. Your name was dug out by the computer as one of three most able to complete the mission. Mission? Recon for POWs in Nam. Prison camp you escaped from at 71's a target area. Nobody knows that terrain better than you do. The risk factor is very high. You'd be temporarily reinstated in the forces, and if the mission's successful, there may be a presidential pardon. You interested? Yeah. Long trip just for empty camp, Rambo. Už tu máme nějakou bitchy miči. But your orders. What about them? No more orders, Cole.
OK, takže jdeme zpátky do toho kempu, ze kterého jsme kdysi utekli. A bude zase nějaká steltovačka nejspíš. Takže? Že nebo ne? Masterpiece look. Co tak, co pak tady budou psát compound bow? Aha. Takže... mám zmášnout levý a... Jasný. OK, to bylo nebylo špatné, to jsem dal. Že tentokrát bude lukomiso šíp mise. Lukošípo mise. Ačkej. Šmejde. Doufám, jestli neměl fazole. To ne. Bacha, tohle bude a možná pohyblivý target. Počkej, musíme ho dát. Musíme to udělat nějak potichu, takže nejdřív asi toho vepředu. Do pindíka. OK. A teď toho dozadu, do zadníka. Tyjo, vždycky ta stejná animace, ketchup na hlavě. Ne. Ne, já to musím udělat celý od začátku, šmejde. No, jak to, ta hra je šílená. Šíleně buglí, tyjo, všechno takový. Ne, tak to budeme dělat silně takticky. Hodit tam granát asi není nejlepší. Asi tohle je šílený low. Jak tam předtím zůstal vyset. No jasný, upozorní na sebe kamenem. Teď tady ten bude... Ano, povedlo se to. Radši to budu dávat na jistotu dozad, než... Budeš vidět, kámo, budeš vidět. Ne, vůbec si ho nevšimli, tam vysel předtím na tom zábradlí. Jo, počkej, to bude zase quick time event. Naštěstí ho nemůžu zkazit. Shoot guard. Jednodušší way. Když se to povede. Kdo ví, co by pak nadělali za paseku. Paseku. Co má vykřičník? Jasný, že musím eliminovat dříve, než dostanou šanci mě spotnout. Je šílená ta animace. Vždycky takový breakdance úplně udělej. Takže nejdřív musím vykřičníkový pány. Hej! Tohle ne! Ten tam evidentně to tam dostal správně, tam kam to dostat měl, podívej, ten to taky dostane do ramena. To je tak nevychytaný, žádná fan, tyhle. Musíte přesně přímo dozad, nebo do hlavy, já nevím. Nesmíte zamířit nikam jinam, opovažte se mu zamířit na koleno. Prostě to musí být takhle, aby ta hra věděla přesně kam spadne. Tak. Bum. To je uchylný. Bum. Bow headshot. Tyjo, mi to dovolilo dát headshot, tyjo, to jsem. To je možná až moc velká od... bacha, to bylo možná quick time event. Naštěstí je nemůžu failnout. Počkej, já zkusím bow headshot. Tamhle toho vzadu asi bow headshotem. To bude fail. Nebyl, jo. To se docela divím, jelikož jsem si myslím, že jsem se trefil mimo. To je dobré, ale... Teď ale, tyjo, jak to udělat, že? Těch je moc. Tudíž asi necháme pásnout.
Už asi něco není tak, jak možná má být. Máme tady checkpoint. Prostě headshot. Bude vedle. Není, to je zajímavý, tyjo. Ta hra má šílené benevolence v tomhletom. A tohle to nebyl bow headshot, jo. Nevím, to, co by evidentně nemělo být, tak je, to je zajímavý. Uděláme AZ shot. Ne, neuděláme, chci budíky, abych měl šperky. Šperky, perky. Tak dělej. Šutneme guard, nebudeme nechávat žádné přeživší. Ahoj. Tamhle už je mučitel. Bow headshot. Ajajajajaj. Bacha, bacha na něj. Ale nůž, nožík, co to bude? Škoda, to nebylo perfekt, ale tak co? Bam, alarm, možná, bam, bam. A už nastala chvíle pistolek. Chcípni, a vypadla mi myš. Možná. Tady je velká nevýhoda v této hře, že oni vás stejně sejmou, i když nestřílej. To je docela bullshity. Jo, stejnak míří mimo a stejnak mě to později tyhle zasáhne úplně, nevím. Prostě vám to řeknu jednoduše. Hned, ten týpek vzadu nezájem, tady ten vykouk, lol. Tohle je nejvíc ruffle scéna z celé hry. Ah. Jseš tam? Tady je, vykoukni, no tak. Sakra, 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 sakra. Po čem střílíš, po kom jdeš? Ten reload je hodně špatný. O, vy všiváci, to jsem nečekal tohleto. Tohle mi nedělejte. Ne. Žádný over, Johnny. Over bude, i řeknu já. Típni. Sakra, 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 sakra. To musíte mít prostě vždycky přesně všechno načasovaný, jinak no chance. Ten týpek vzadu mě rozseká vždycky, ty. Nech mě, schovali, jsem schovaný za pár řezy. Nevidím nikoho. Jo, aha, no tak. Tady použiju vrát. Jo. Aha, ještě že tady to jde. To je jediná pozitivní věc na této hře, že to jde takhle skvěle, skvěle to rozstřílet. Každopádně asi bych měl ten vrát možná používat častěji, jelikož je to docela často přebíjí, dobíjící věc. Jo, a hlavně nemá cenu tady kudy tomu ztrácet checkpointy.
Jo, vy za chvilinku budete prostě mít... Sakra. Jak vykouknu, pane bože, kdo dělal tyhle ty rofl animace. Vždycky za hlava úplně ven, úplně první hlava na hetku. Jak nic nevědě občas. Kam míříš? Tady jsem. Vidíš? Kdyby si líp koukal, tak si nepřišel o hlavu. Daj. Slyšel jsem dobře RPG, že by na mě chtěli něco silnějšího. Je to možný. Do pytle. On kudy jednomu vrát. A teď bych ho mohl možná použít. Hezky, hezky. Dobré a... Tohle bylo moc dobré. Hello, little kitty. OK, máme kompletní tuhle misi, takže budeme končit. Přesnost pořád to, ale kills per minute nejšpatné. No tak, dostaneme nějakou level up, skill point, jdeme si dát ještě skill point. 10% faster XPčka, jo. 5% rychlejší vrát. Koukneme se, jestli máme možnost. Ale máme available perks, tak tu si dám asi ty XPčka. Jsou to ty XPčka 5%. Ne, 10% XPčka. Možná to bude lepší. Ne, asi dám ten vrát. Bude lepší. A opět si dám asi... No, zvedlej vrát, nebo zase, že budu silnější. A to budu jednoznačně bych, že se to... Nevidím teda moc velký rozdíl, ale jednoznačně tvrdost a vrát si vylepšovat. To bych řekl, že bude mnohem lepší. OK. Jelikož ty na vylepšený zbraně nepotřebujete, že budete mít každou chvilku vrát a tak dále. Ale dejme tomu. Tak jo, já vám děkuju za zkouknutí. Mějte se moc hezky, uvidíme se zase příště a zatím ahoj.